Tak, já tě tady vítám u dalšího videa z hry Brawl Stars. Za kamerou jsem hrál, to nechci, Big Game. Budeme hrát teda solo showdown a dali mě za 1 minutu 10 sekund. No. Mám tady připravenou Rózu, kterou jsme dostali zpátky na rank 21 a El Prima taky, takže s těma dneska budeme hrát. Já to nebudu zdržovat, pojďme na to. Ok, mám tady rovnou dva boxíky. Čekaj, schválně si počkám na Rika. Ale nebudu čekat na Rika. Tak, tady další boxík, ano. Dělej, znič to, super. Bibina, počkej, šeli. Do koho půjdem? Ještě 9 brawlerů. I se mnou. Bibina, ta vypadá nebezpečně, hodně nebezpečně. Riko, ty mě nějak nemůže zabít, co? Roza, co má 4 powery, já má star power. Mimochodem, potřebuji nějak 1000 něco coinů na to, aby jsme jí dali na power 9. My už tam máme ty upgradey, nech mě Rozo, prosím. Děkuju. Musím si někým točit, pojď Bibino, doufám, že týmuješ. Ona netýmuje, no. Rozo, pojď, týmujem. Uvidím, jak týmuješ, no. Já jsem si nechtěl týmovat, ale... Nic jiného mi nezbývalo. Tak, minus 2. Beru El Prima, vidíte? Můžeme ji upgradenout, 1200 coinů, to stojí. Tak beru El Prima, s tím se nám asi bude dařit víc. To chci taky dostat na star power. Tak, tady máme hnedka boxík. Spike, toho bychom mohli zabít. Jo. Spike neví, o co přichází. Ho. Ten nás málem dal. Ty vogo, tohle jsme hodně znubili. Bull. Čekat, my na něho vlítneme, když nebude mít nabito, skočíme na něj. No a bull, no ještě se tady připletla Bibina, virus 8-bit. Ne, prosím, 8-bite. Proč ta Bibina po nás hodila tu bublinu? Ježiši, to je to za spiknutí. Co je to za spiknutí, minus 5. No, asi si vezmu někoho jiného. Ale jo, no tak jo, tak si vezmu toho 8-bita, dáme ho na 21. Doufám, že ho dáme na tu 21. A potom si ještě vezmu Nitu, kterou mám taky připravenou dát na 21. Teda na 20. To bych lhal, kdyby řekl, že ji můžu dát na 21. Ne, kámo, kolik nám dává ta Jessie? Co to je? No, Jessie. Jako really, jsme zase umřeli, tohle už není normální. Barunito, doufám, že s ní se nám bude dařit být. Ježiši Maria, tady vždycky býval boxík, no, nevadí, bude tamhle. Tamhle, ježiš, jak to zase mluvím. Tak Colt, no, toho asi úplně nedáme. Počká, teď jde do boxu. A my ho máme na dostřel, zase nám utekl. Proč? Tady jsou dva boxy, do těch teďka musím mít za každou cenu. Jestli chci mít na konci hry nějaký... Na konci hry. Teďka chci mít nějaký power na konci hry. No, nejsou mi úplně k ničemu, ale... No, Riko, co má 7? No. Zkusíme ho, no. Zkusili jsme. Pojď, jeden hit. Tohle je kolik? 5, ještě teda dalších 5. OK, Bíco je AFK, no už není AFK, ale prostě. Teďka nás málem hitla, no tak tohle si zničím. Tak takhle se schováme, ať nás nehitne, no. Tak ten pokon na ní hustě vyběhl. Double kill, no ne, nebyl to double kill, ale... Vyžrali jsme to, no. Pojď, jdu týmovat. Ale já nechci s ním týmovat, hele. Já nerad s někým týmetím, protože vás stejně bodnou kudlu dozad a já vždycky udělám to radši to první, jo. Že jim... Ne, Broku, neumírej. Můj týmejte je falešnej. O, bull, že by. No ne. Jo, no jo. A 1000 HPček.
Proč mi nejseš na rozstřel, vole? Proč mi nejseš na rozstřel? Když to potřebuju, ale on ne! Počkat. Nice úspěch, takže... Hran 20 neta. To je v pohodě. Koho si ještě teda vezmu? Vezmu si Taru. Taru musíme si vzít a dát jí na rank 15. Takže, půjdu tady, Dynamike. Víme o něm, že tady někde je. Tak. Tak to znečekal, co? Nice, dva pavry. Jako to, takovýhle chození v křoví, to je v pohodě. Tak. Tři pavry, no, hezky se nám to nakupuje. Tak bí, no, ne, proč se nás pomalila? Jako kdyby nás snad chtěla zabít. Já počkám, jestli dobiju. Tady klidně mohl někdo být a mohl mě zabít, takže je lepší, než mít 0 ran, tak radši mít 2 aspoň. Tak. Mimochodem, v Tanks Bravel mám epický tank Crocodile, jsme získali. Mám ještě teda KV 2 a T34, to jsem nahral za kamerou. Nice, dámy a pánové, tohle už vypadá velmi nadějně. Pojď, Jackie, vůbec ti nechci ublížit. Vůbec. Tak, jak tu ultimátku hodíme? Teda nesmí si nás přitáhnout. Takhle ji hodíme, no, mrtvá. Uf, ještě ta bíka, musíme se dohýlovat. No, jak jsme se dohýlovali. Teďka do ní půjdem? Ne, my jsme se netrafili, ultimátka! Ale dala nás na nic, rank up to je, takže... Získali jsme tady ten nějaký star pointy. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň zanechat like. A když tam dáš 20 odběratelů, prostě pokud je jenom máš odběr, tak ho tam prosím tě dej. Protože 20 odběratelů. Tak, koupíme si 360 gemů, si koupíme za 500 korun a v Minecraftu budeme prozkoumávat opuštěný doly plný pavouků. Takže pokud se video líbilo, dej ten like, hlavně ten odběr, zvoneček a do dalšího videa. Čau. Dámy a pánové, na mém kanále je 21 odběratelů, takže v nejbližším čase čekejte nového brawlera, kterého si společně koupíme. A Minecraft. Čau.